Dámy a pánové, v dnešních videovýpiskách se podíváme na poslední kapitolu z českého středověku, tedy na to, co se u nás dělo po husických válkách. Minule jsme skončili u uzavření bazilejských kompaktát. Díky nim byla husická neboli kališnická víra víceméně tolerovaná, ale pořád se na sebe katolíci a kališníci koukali přes prsty. A podobně rozhádání byly šlechtici a města. Navíc tu řádil hladomor a obchodní vztahy se zahraničím na tom taky nebyly nejlíp. Prostě nejvyšší čas sehnat schopného panovníka. Roku 1437 zemřel král Zygmunt, poslední z rodu Lucemburků, a protože po něm nezbyl žádný syn, bylo potřeba najít následníka jinde. Sám Zikmund za svého dědice označil Albrechta Habsburského, tedy svého Zetě. Část kalešníků navrhla druhého kandidáta, polského prince Kazimíra, ale ten nakonec ustoupil. Po vymření Lucemburku tedy na český trůn usedl Habsburg, podobně jako před minulém díle, když vymřeli přemyslovci. A stejně jako tehdy, i Albrecht královal jen jeden rok. Jeho jediný syn Ladislav se narodil až čtyři měsíce po otcově smrti a tak dostal přízvisko Pohrobek. Šlechtici a zástupci měst se snažili sehnat nějakého náhradního krále, než tenhle novorozenec aspoň trochu vyroste, ale ukázalo se, že o český trůn nikdo moc nestojí. V mezičase tedy rozhodoval Friedrich, který to novorozeně tak trochu věznil na svém hradě, a nebo zemský sněm. Čím dál tím větší moc získávali taky tzv. Landfriedy. To byly mírové šlechtické spolky, které si postupně rozdělily vládu v Čechách. Důležitý byl kališnický východočeský Landfried, který vedl hejtman Jiřík z Kunštátu a Poděbrat. Tenhle Jiřík v roce 1448 se svým vojskem obsadil Prahu a i potom se mu dařilo vítězit nad katolíky. Sám římský císař Friedrich ho uznal za zemského správce a souhlasila s tím i šlechta a většina země. Pár let na to se Jiřímu z Poděvrat povedlo zařídit návrat Ladislava Pohrobka, který tu byl ve svých 13 letech korunován na krále. Jiřík zůstal jeho hofmistrem a správcem, snažil se řešit spory a podporovat obchod. V sedmnácti letech se měl Ladislav oženit, ale těsně před svatbou náhle zemřel. Někteří podezírali z práce Jiříka, jestli krále náhodou neotrávil, ale nejspíš to byla jenom zácná forma leukémie. Ladislav si nestihl pořídit žádné děti a tak si museli čeští stavové nového krále zvolit. Tentokrát už bylo zájemců víc. Ze známých men třeba ten polský král Kazimír nebo císař Fridrich, ale taky saský vévoda nebo francouzský princ. Nakonec ovšem nezvítězil nikdo jiný než náš Jiřík z Poděbrad. Stal se tak prvním a posledním českým králem, který nebocházel z královské rodiny, ale z obyčejné panské šlechty. A navíc Kališník. Ještě pár let trvalo, než si na to zvykli i ostatní země koruny české, ale s pomocí vojska je Jiřík nakonec přesvědčil. Už v prvních letech své vlády se ukázal jako šikovný diplomat, který vždycky věděl, na kterou stranu se přidat. Nechal si uznat svůj titul od římského císaře, pak provdal svou dceru za uerského krále a pro své syny získal od císaře knížecí tituly. Dokonce i papež ho uznal králem výměnou za slib, že bude bojovat proti kacířům. Bohužel se ukázalo, že si pod pojmem kacíř každý představoval něco jiného. Jiřík udržoval náboženský mír a postavil se jen proti sektám, jako byla jednota bratrská. Naopak papež Pius II. chtěl tvrdě zakročit i proti kališníkům a když nestačil tenhle slib, rozhodl se zrušit jim celá bazilejská kompaktáta. O to více Jiří Spoděbrat činil v rozvíjení měst a ve světské diplomacii. Chtěl založit mezinárodní mírovou organizaci, do které by se zapojily všechny křesťanské státy, aby místo válčení mohly řešit spory před společným soudem a aby si vzájemně pomáhali třeba v boji proti osmanským Turkům, kteří se nebezpečně blížili z Balkánu. Byl to na svou dobu revoluční nápad, vlastně taková středověká Evropská unie, ale bohužel to nijak nedopadlo, hlavně kvůli těm sporům s papežem, protože na něm byly některé státy pořád závislé. A náboženské spory se dál vyostřovaly. Část katolické šlechty se proti králi Jiříkovi spojila do tzv. zelenohorské jednoty. Ještě horší ale bylo, když papež Jiříka vyloučil z církve, zbavil ho trůnu i majetku a vyhlásil proti němu křížovou výpravu. Dlouho se nedařilo najít nikoho, kdo by ji vedl, ale nakonec si na to troufl Matyáš Korvín, což je ten uherský král, který si předtím vzal za ženu Jiříkovu dceru. Po roce válčení Jiří obklížil Matyáše u Vilémova, ale pak ho propustil a Matyáš se nechal zvolit českým králem. Katolická Morava, Slesko i obě Lužice s tím souhlasili a Jiříkovi tak zbyla jenom kališnická část Čech. Jiří dobře věděl, že jeho potomci by se u trůnu neudrželi a tak ještě před svou smrtí vyjednal nástupnictví pro polského prince Vladislava Jagelonského. Jiří Spoděbrad zemřel v roce 1471 a český sněm schválil za krále Vladislava, ale v ostatních zemích koruny České pořád uznávali Matyáše. Takzvané česko války tedy pokračovaly a Vladislav s Matyášem bojovali o to, kdo se stane králem všech českých zemí. I po osmi letech válčení byl ale výsledek pořád nedohlednu a tak nakonec radši podepsali Olomouckou smlouvu. Podle ní si korunu rozdělili na půl, takže mohli dál královat oba a rovnou se dohodli, že se České země zase spojí pod vládou toho, kdo z nich přežije déle. Nebudeme vás napínat, v roce 1490 zemřel Matyáš a jediným českým králem se tak stal Vladislav. A nejen to, rovnou byl zvolen i za krále Uherského. Dostal přezdívku král Bene, protože příšlechtě skoro všechno odsouhlasil slovem dobře, jen aby se vyhnul sporům. Například přijal Vladislavské zřízení zemské, což byl zákonník, který si sepsala sama šlechta a výrazně tím omezila moc měšťanů i krále. Právě teď nám mimochodem začíná 16. století, takže jen tak pro kontext. Do Čech nedávno dorazil knihtisk, pomalu tu končí gotika, v Itálii už vrcholí renesance a Kolumbus před chvílí doplul do Ameriky. Ale zpátky k tématu. Po Vladislavovi se stal českým i uherským králem jeho syn Ludvík Jagelonský. Ten trávil většinu času v Uhrách, a šlechta si tak dál dělala, co chtěla. Trochu se ale bála selských povstání a tak se pro jistotu usmířila s městy a uzavřela s nimi svatováclavskou smlouvu. Města tím získala potvrzený hlas na zemském sněmu, ale musela za to šlechtě dovolit vařit pivo. Kvůli obavám z rebelí navíc smlouva zakazovala nosit u sebe střelné zbraně neboli ručnice. Sám Ludvík ale řešil mnohem větší problém Osmanští Turci pod vedením sultána Sulejmána se připravovali útoku, první na ráně bylo právě Uhersko a skoro nikdo mu nechtěl přijít na pomoc. 29. srpna 1526 bránil Ludvík Uhry v bitvě u Moháče, ale proti velké přesile Osmanů neměl šanci, nakonec se dal na útěk a přitom se utopil v Bažině. Zase bez legitimního nástupce. A tak u nás skončila vláda Jagelonců i celý středověk. Jako další přijdou Habsburkové a ti nám budou vládnout až do první světové války. Moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu, především se náši Ondrovi, ale i těm, kdo přispívají tlačítkem díky tady pod videem, odebírají nebo lajkují. Mějte se krásně a zatím čau čau.